Action! Neonacisti zase. Co tam je stál zasranej, jo? Je mu na pláce, jo, co to zaslouží. Co tady stojí? Ale dokonce to nějaký, vole, ten, jak se jmenoval ten čurák? Hej, jak udělal Jak bylo? Jak udělal těma vlasama prej. Já jsem na tebe, Čary, nebo nějaký klacek. nějaká podobná sračka. Ne, tady toho. To bude... Ticho. Slyšíš ten vehikl? Čiž, a už to jede, vole. Už to skoro jelo, hej. Tam chci tě srovnat, já tam nemůžu. Partner, jo? OK. A my utíkat. Hopi! Já budu chodit, a ty ne. Co? Není. No to vidíš. Nebo šel Je to mokrý, jo, a dej se nalitej. Je blbec, ty vole. Vole, já se zlomím smíchy, vole. se počuje. Kdo? Vinor. Hofi, jak si to na tábor, jo? Ne. Konec, skončím. To brzo. Posral, vole. Ne, nebožral. Dej mi kýra, vole. Já zasral. Sál to pak Pojď sem, ty vlasáči, vole. Ježiš, a to není za mnou, já nechci skončit tam bohý. Čistá voda. Jo. Ty vole, ty jsi zašpinil moje triko. Já čistý na 14. Já, co ta mikina tam? A je pak vemu. Tady Pojď máš sem, tu ty. Hanachku, tady. Co? To je tvá Hanachka. No, to je to. Hanachka. Co Ty vole, ty budeš Viděl Takový čert. on si může, Já jdu sem, který Daj taky, že mají palej, on si může lízat dříví. mám nějaký Ty vole, mě jste mě možnali hovada, jen je zase námi. Ty jsi Ty jsi možral sám, já jsem ti říkal, že to už nepiješ. To je vždycky jednou místo na jiný, vole. Ne, než budeš bejt, řekni, ať to nehodíš tady. Je ti jasný, že domů jdeš po svých. Je ti jasný, vole, že tak jdu na tábor a Vidíš, jsem už, vole, špinavý. zasranej. Já jsem špinavý, vole, jak kdybych byl cikán. Takhle, vole, mám. Doufám, že se maminka přijde podívat, jestli se nemám kocovinu. No, opici kolem krku ještě, vole, kurva. Ne, já se nemohu hýbat. Ne. No, ještě kousek, ale. Ať se Můžeš všechno. prostě ustoupit od 5 kroků vzad a 5 do strany. Děkuji ti. Raz, Nejlíp 20. dva, Ale seber tu vodu, jo. 5. 3-5. Raz, 2, 3, 5. Jedno mám že daleko. A teď seber tu vodu. Tyhle to překonal to moje září, hovno. Co je, vole, ty sráči, vole. Wow, se ti líbilo, vole, veď koukat mi na kozy, vole, tam. Červená karta, vole. Dám ti na Na chlasta v hřišti si nezahraj. Ne.
Kde jsem říkal, že máš být, vole? Já hraju v O tělocvičně. 5 kloků vzad a 5 pras. Promiň. Táhni. Už teď se těším na vanu. Já jsem si myslel, že mi holka nikdy nedá pěstí. No, to bylo po plásnutí a táhni. Táhni. Mazej. Ne? Běž. Hej, něco po něm Nikdo hodíme. kakadoucha nebude. Takovou flašku. Já už budu ticho. Jo, Hej, čím na něj, Ale on je teď budeš úplně na hlas. v prdeli. To je jak, ještě kdyby tady byl Hanuš a úplně stejně jako on ožralej. Achu, to by bylo. Ano, dva dementi. My tady byli nahatý, vole. Jo. Hej, Ty máš pišky. Hej, ukáž ty ještě. Hej, ty vole, ne, tady ten na piču, on už to na něj leze, Ne, vůbec všechno. Už konec. Dobrý, No tak už ale konec. běžkou No prej už konec, no. A seš prdeli. A máš prdeli bundu, vole. Podrž mi to. Lidička. Vstaň na chvíli vstaň a nechce mě. Au, a tam se leží. Au. Vole, já budu tady špinavej, vole. Jsem přesně věděl, že to takhle skončí. Tak proč jsem slez? Protože tady je tady ten špinavý. Já chytej. Na řízky. Ať žijou řízky. Tomášovi specialitky. Čítaj karimatka. Kdo ví? Určitě Míšo hladnici. To bude jedna karimatka, bude tady od Lukáše. Ale těsnění u toho by mělo To bude ono. vyprázdnit to. Polím ho. Ty vodu. Hej, otevři pusu. Celý bafnu listě. Ne. Tak dobrou vodu. Hej, jak se stalo? Jak stalo? Jak se vstal? Jak se stalo? Na vrchu by ten Ale je to ještě od té zelený. Nevím. On je celý zelený. Ty jdeš domů? Čím to trávuje jsme v prdeli? Cowboy, vole. Nejde ti odsaz. Akorát tam, kde nemá být. Tam, kde mám jít odsaz, má řízky. Hele, vyjedeš blbě. Zkus běžet, třeba tam budeš rychlejc. Teď se objeví takový to. Já se těším. To by si musel potáhnout cíga, to by ho asi skolil. Nemáš cigáro? Hej, to mě sere. Co tam dělá, Ty ty vole? cigáro, ty vole. Kde stojí? Čím tu ruku, vole, jak mám Tak úplně jsou. koukat to. Nemáš, že jo? Nemusíš to natáčet. Ale můžu, ne? Tomu vodit, že jo? To je magor. Jsi šel projít, jo, jako jen tak. Ty vlasy, ty vole. To má jak já předtím. Tarzan. Ta- Blondětej.